Vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu. Ahoj. Ale my máme jenom 5 zlata. Máme to náš americký účet, no. A co jsi s tím udělal? No, utratil se to. Za co? Divný věci. Za jedno křídlo Black Rocku v Americe. No a teďko zkoušíme. No. To nechám Žebříček? Pešit, no. Proč nemáme žebříček? Zkoušíme. Povylíst. Pirátský balíček, protože máme skoro všechny piráty. Chybějí nám 3 kousky v zásadě. Důležitý kousky? Ale myslím, že bychom to už mohli zkusit. A je to jenom odpočinkový zápas. A myslím, že bychom měli taky na žebřík. Co, proč si to myslíš? No. Aby jsme postoupili, máme rekord 10. No. To je ještě hodně dlouhá cesta nahoru. Nebo ne? Tak v Americe ani 10 nemáme. Ale máme asi jeden swipe. Takže pirátů nám chybí. Pirát za 3, kapitán, který posluhuje ostatní piráty. Toho nemáme, to je pitká karta. Můžu tam prdnout. Kanon. Já jsem blbý, jsem to chtěl dělat obráceně, teď bychom by to ubralo 2. Je tak, že to s těma pirátama neumím. Ne, moc mluvíš. Já jsem si nevšiml, že tohle je pirát. Jo. No, on se asi diví, proč jsem to udělal jo, takhle. V pirátském balíčku se snažím, že je to pirát. No to je... No jo, no, tak říká to hraju poprvé, teď nám to zabije. Ne, jo. Ale tak teď konečně. Střílej. Tam ne. Tohle si měl zabít. Nemám ostrý kule. Ne. A mě nás zase neswipne. Ale vypni tady čutírnu. Nejde vypnout tenhle, ne. Co chybí? Co máš? No, tak jde. Protože to je těžký bojovat proti pirátům. Máme kanón. Dva piráty no. Okolo něj. Mohli jsme mu ubrat 2, no. A je to. Vtane se. A jestli kvůli tomu prohrajeme, víme proč. Myslím, že teď jsme ho tak zmátli, že neví, co má dělat. Piráti. Možná mu přišel šéf. Až to dělá. Víc má dělat, no, se nemá swipe, jo, a to se pak dělá. Sakra. Naši piráti. To je horší. Ne, co to udělá, on si... Ne, já jsem myslel, že to byl poison seed, samo to bylo jenom... Tak teďko. To byl nám piláta. No, to je škoda. Tak tam jde ještě piláta, třeba mu to. No, tam dám. Nedáš. No tam. Žádný umlouvání. Střílej sem. Chci to vidět. No, jdi. Kanon. Já poprvé to vidím tenhle kanon střílet. Když jsme ho měli na v aréně, místo, tak si nikdy nevystřelil. K tomu musíš mít piráty, ne? Právě no, většinou ti ten pěchá nepřijde. Sakra, to je dobré. Tím si neporadíme. Jak to? Poradíš? Ne, neporadím. 10 jako. Střílej. No, hodíš. No, konec ještě zvládneš. Já ti bude muset možná obětovat. Ne, jo. No, jedno to nevyjde, vidíš to. No. Můžeš to kolo ignorovat? Mohl bych, no, ale nebo to asi nám neudělal něco nepěknýho. Tak to vymění. No, nebo ne, no. Nemůže to uzdravit nějak? Může, ale většinou to lidi nehrajou ty druidský uzdravovací kouzla.
Tak na Jiry třeba jo. No, no. Chází nám trochu karty, musím říct. A okay. Sakra. Státo. Můžeme to vyčistit. Já to ale koukám v obráceně hloupě. Bral si tři, mohl si udělat jenom dvě. Ale mám tu... Mám to udělat takhle? Bohum, střílej! Hrabivej, střílej, jsem. Fajka, no, vidíš to? Akorát už nemáš moc co hrát. Piráti mi našli, jo. Já mu jednu seknu, protože šli nám všechny karty. Takže swipe nás teďko rozmetá, ale třeba ho nemá. Pokud nemá swipe, tak možná vyhrajeme. Máš tohle šestkou. Máš 12 tuto. No právě, no. No to tu jde. 13, mám tady ještě Light Justice. Takže když si dá obranu, tak to ještě zvládnem. Nebo to... Ne, hele, má 5 karet, jo. Takže... No právě, to je trochu problém. Jako, ale víš co, pokud nemá obranu, anebo ozdravování. Jak to, že má 9 a 7? Čeho? Mane. No co, jestli dá Wild Growth. Prostě pokud nemá jako něco aktivního, třeba když dá Dr. Boom, tak prohraje. Když dá cokoliv, no, tak tohle se počítá, no. Kanon, je opravdu to nejnebezpečnější. Už tam žádný piráty, a sakra, no mám. To nic, no, tak ho bude muset nějak jako... Bude muset prohrát. Se si nám nepovede. Pak měl aktivní věci. Consecration. Ale jak se to fakt jí dávat, no. Vyměnit dva naše... ...ždiplíky do jednoho toho. A za čistou plochu. A Consecration. Já budu asi... ještě vyčkávat. Kdybychom měli Quartermaster, který ovšem v Americe nemáme. To možná byl jiný. Ten druhý swipe, až mu přijde, tak to bude náš konec. Sera. No vidíš, to jsi měl hrát minulý kolo, to kdyby si vyhrál minulý kolo, tak jsme vyhráli. Teďko prohrajeme díky tomu. Ale kolik to je, kolik to je? 2, 4, 6. A vyhráli jsme. Vidíš, vyhráli jsme nějak opravdu dobře. Nevyhráli. Vyhráli. Consecration. Vyhráli jsme nad opravdovým pánemským balíkem. Justice demands retribution. Teda opravdovým druhým balíkem. S náhodným experimentálním pirátským. A to jsem ještě ty dva body damage na začátku. Prošvihnul, protože s tím nemám žádné zkušenosti. Tak uvidíme, jestli se nám podaří, jestli to byla první šťastná výhra, anebo jediná výhra. Tak se mějte.